nebaví to. Takže soudruhu? Jako no, já žádný soudruh nebudou. Soudruh, vole, ten musí přijít spontánně. Soudruh ví, kdy a jak zaútočit. To není jenom jako prostě, že si někdo lejskne hůlkou a řekne si, teď my uděláme revoluci, teď my najednou propustíme. To není ono. Naše revoluce je zcela jiná. Zcela jiná. My musíme vědět, a to my musíme vědět, jaká strana ve skutečnosti je. Strana je silná, je perspektivní a kompletní. Obzvláště kompletní bych chtěl zdůraznit. To je neřví taky. Takováto strana je schopna činit to, co si představila a tento plán naplnit. Nelze, aby se děly různé. Nelze.